Na finálový závod, který se jel víceméně v exibičním duchu, neboť o celkových vítězích se rozhodlo už před 2 týdny, přichystali organizátoři hned na začátek jedno překvapení. Inspiraci našli ve slavných etapových závodech Tour de France nebo Giro d'Italia. Skleničky máme připravený, flašky jsou připravený. Doufám, že to do sebe nekopnou toho moc, aby nám ještě něco odzávodili. Svůj loňský triumf obhájil dnes už fenomén Giant ligy Spartan Jiří Nesveda, a to i přes téměř 2měsíční výpadek způsobený zlomeninou klíční kosti. Když jsem koncem července ležel v nemocnici po operaci, tak už jsem to moc nedoufal. Ale poté, jak jsem začal jezdit na kole, tak jsem se postupně zase začal stávat do formy a před tím minulým závodem jsem si docela věřil. Kromě Nesvedy si hodnotné ceny odnesli mimo jiné také závodníci v ostatních kategoriích. Nad 40 let vítězný František Raboň starší a v puntíkatém dresu pro nejlepšího spurtera dráhař Dukly Brno Filip Dycel. Na ty umístění celkový, jako to mě moc nezajímá, spíš na ty prémie, takže máme si tady za úkol párkrát zašportovat, což ty prémie jsou úplně ideální, takže a jezdí se mi tady super. Příští týden se brány letošního ročníku kritériního závodu na Lopatárně definitivně uzavřou. Na programu je tradiční odveta, po níž budou mezi cyklisty rozděleny věcné prémie v hodnotě 80 000 korun.